disciplínu bez trestných bodů. Zatím vedení tedy stále Hlubinov před Michalkovicemi, třetí Bojová a čtvrté tedy Peškovice. Takže okres Opava a Ostrava tím obsazuje příčky nejvyšší v té disciplíně. Ty vogo, kde? Na té soutěži, no. Hej, zrovna v pravé ruce držím kameru a natočím. Aha, co zhání. Jo, tak ten je v Ostravě, kamo. V Ostravě, ty dube.